měsíci začali hrát 8:30. Od té doby jsou vlastně permanentně fakty Jarmanke. Každopádně vidíme opravdu špičkové výkony obou týmů. Obou soupeřů. Jenom připomeneme, že v tuto chvíli se zvětšíme o dva body. Po případě posledním bodem bude ten 11:10 pro Českou republiku. Já si myslím, že škoda, že naši hráči v průběhu výstřední části toho třetího se uchylovali do těch technických balónů. A to, když není dokonalej, tak vlastně opět dostává výhody okamžitě ten soupeř. Jan Krutovský, míč na naší straně. Musí se shodnout oba dva na stejném metriku. V případě, že mají rozdílný názor, musí dát ten míč. Tak vítězí 14-12. Je to trošku o tom štěstí, my jsme měli 3 set boli za sebou a Slováci jeden a hned ho proměnili. Čili je to v ty koncovce a tam opravdu hraje trošku to štěstí. Takže po prvním setu vede Slovensko 1-0. A my už jsme se posunuli do druhého setu, kde Slovensko vede nad českým týmem celkem jasně. V českém týmu došlo ke střídání, na to jsme se podíval Jiří Doubrava. Ten trošku vnesl takovou energii, řekl bych, do toho projevu české reprezentace. Určitě. Nicméně rozjetá slovenská trojice Francí Perlu a Jána Putovského. To nebude chtít pustit, no. Přesně tak ukazuje opět svůj zabijácký instinkt, se kterým vyhrává vlastně všechno, co mohla. Mistrovství Evropy, mistrovství světa, klubová.
klubové soutěže, tak od roku 2000 neznají téměř v 99% případů jiné vítěze než právě tuto trojici. Vidíme skóre, Slovensko vede již 7-4. Bratři Perunové hrají ten hojbal opravdu dlouho. Martin, kterého právě vidíme v záběru, tak začal ve 13 letech. Jeho starší bratr Patrik v 11 letech. Téměř celou dobu hrají spolu na jednom hřišti a je to znát. Je zajímavé, že oni jako bratři působí i pracovně, protože oba pracují jako policisté. Martin jako dopravní policista a Patrik jako vyšetřovatel. Osmý bod slovenského týmu. Vidíme, že Slovensko, i když to opravdu vyhrálo už tolik, tak každý míč je těžší a s každým míčem jsou naopak nepříjemnější a nepříjemnější pro své soupeře. Takže by se opravdu musel stát zázrak, protože tady ta trojka tyhle ty stavy jako... Jiří Doubrava. Josef Řehák podává. Tak Češi během vlastně krátké chvíle dokázali dát 4 body. Snížili na pouhé 2 body. Přesně tak.